Jdu do vesnice koupit nové vřeteno. Ale než se vrátím, ať je to pověšené. Ať je to rovné a hladké. Ne krpaté, jako si to měl minule. No já tě to nebudu učit celý život. Však si starý dost, aby si chápal. A dobře rozmysli, jak se k tomu postavíš. Takových jako ty může mít za týden kopu. Co kopu za týden? Ještě dnes, když budu chtít. Tak dobře rozmysli svoju budoucnost. Ještě jsem se neoženil, už ma žena bije. A já jsem si porychtoval tři dubové kije. Jedním budem ženu mlátit a tím druhým deci, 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 deci a tím třetím kija, kija, čiskom pojde na záleží. Dědek zrovna vyžvává, až nám drnčej v okejnice. Milá babičko, stěhujeme se nyní s dětmi z Vídně do Čech. Sic manžel Prošek obdržel místo správce panství naší milostivé kněžny Kateřiny Vileminy Zahaňské. Kdyby se aspoň naučil novou pěsonku. Děci, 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 děci. A tak vás, babičko, prosím, zda byste se k nám neodebrala se svým živobytím, abyste svá vnoučata ještě poznala. Všichni se na vás moc těšíme. Vaše dcera Tereza. Tak vidíš, Bětko, dcera mě na stará kolena pozývá k sobě. A to jsme se 20 let neviděli. Jste tady zvyklá? Lidi vás mají rádi. Nemám lehký rozmýšlení. Všechno to tady opustit a tak najednou. A doví, jestli se mi tam bude líbit. Třeba tyhle talíře, co jsem se jich nazháněla. Ty malované. Ježíš, babi, vždyť jste celá nesla. Všechno vám padá z rukou. To tam ty babi zase vyváděj. Tuhle tu sošku, tu si taky vezmu. Radši už na nic nesahejte. A ještě bych si vzala tyhle staré penlopy, co vysí na zdi. Jsou pěkné, vidí Bětuš. Byly. Nechám ti to tady všechno, Bětuš. Jenom ten kolovratu malovanou truhlu a košík z kuřátka si vezmu. Kde pak jsou ta kuřátka? Babi z nás zešílela. Ještě mi to tady všechno rozmlátí. Viděl jste tady má kuřátka? Stará slípka je hnala dolů k potoku. Asi měli chudery žizeň, pan mámo. I ta Běta od rána jí nedala vody. A to i tady mám to hospodářství nechat? Abyste teda věděl, sousede, tady. Dcera mě pozývá k sobě. Na furt. Na furt? Na furt. No, přečtou si to tady sám teda, jestli umějí číst. Samozřejmě. A kam pak šla stará Vosáhlová? Šla do vesnice, probřete no. Já se těším. Já se tak strašně těším, ale Božínku, já nevím, jak se mám k tomu postavit. Dceru mám ráda, vnoučata mám ráda. Ale co to moje hospodářství, když není na tu Bětu spolehnutí? Ježišmarja, babi, babi, co se vám stalo? Heute kommt unsere Oma. Wie wird sie so sein? Was denkt ihr? Ich muss mir selbst eingestehen. Ich weiß nicht. Es ist schon 25 Jahre her, dass ich meine Mutter nie gesehen habe. Ich bin mir nicht mal sicher, ob ich sie überhaupt erkenne. Deshalb bitte ich euch um Geduld. Sie war immer eine brave und freundliche Frau. Also denke ich,
das, Ziesig, Imlau, der, Jarenich, Veränderat, sei, lieb zu ihr. Hallo, Bude! Ich bemühe mich, meine Liebe. Vaše babička, čtvrtstoletí jsme se neviděli, že já sama ji nemohu poznat. Je tohle vaše babička? Je tohle moja mať? Je vůbec možné, že se tak změnila až k nepoznání? Ale ne, už vidím ty dobrotivé rysy. Ta jiskrná očka, ty sympatické, milé dňůlky ve tvářích, jimiž nás konejšila v mládí. Vítej doma, babičko. Tak tohle je Vilímek, náš nejmladší. A to je Jan. A tady za vámi, to jsou naše poupátka, Adélka a Barunka. Zdraví, obák. Zdraví, obák. A to je pan Prošek, můj choď. Willkommen, Oma. Teresa hat über sie viel erzählt. Noch in Wien. Es gab ja nicht mal einen Tag, an dem ich nicht von Ihnen gehört habe. Oma hin und Oma her. Manchmal war das schon zu viel. Aber wenn ich Sie jetzt sehe, bin ich doch glücklich. Wir brauchen Sie hauptsächlich, damit Sie auf unsere Kinder aufpassen, wenn wir beide im Dienst bei der Fürstin sind. Damit die Kinder nicht zu schnell wachsen. Sozusagen wie Holz im Wald, nicht wahr?
No, jděte děti prostřít k obědu, ať uctíme babičku dobrým jídlem. Co ty si vzala za Němčů, rato? Mu nerozumím ani slovo. Oči mu to smíkám kak vrána. A co chudáci dzeci? Však nechápou slova svého otca. Co to je za bordel? Ale oni mu rozumějí. Vždyť chodili ve Vídni do školy. Malé Němce tu vychováváš. Toho já se nemusím dožívat. Boha jeho, kvůli Helmutům se sem drkotám aj z hor. Všechno jsem prodala a opustila a teď včíl Boga toto. Ale myslela jsem si, že jste dala chalupu Bětce. Ale Bětka, kde ty je konce? A ty? Ty jsi mě ani poznat nemohla. Vlastní materu materičku by si zapřela. Ale dlouho jsme se neviděli. Zprvu jsem si nebyla jistá. Ale jistá má milá. Podívej se na sebe. To už je ta moje milá, rostomilá kobětka Tereska. To moje děvča. No podívej sama na sebe. Kam ta holka ztratila? Jsi taká fajná panička. Novým způsobům se srychle naučila, jen co je pravda. A jaká ty vypasírovaná Terka, tere, kdybych já nebála, že nás uslyší, tak ti to řeknu na plnou hubu. Co? No, že jsi tlustá jak svině. Ale to se vám jenom tak zdá. To už je ve Vídni taková móda. Hubený člověk se ve společnosti neprosadí. A pojďme k obědu. Myslím, že už je prostřeno. Ale po novém Terka ti porichtovala tu. Krásně, hezky tu máš. To víš? Na to já nejsem uvyknutá. U mě v chalupě byl největší cenost malované čepár ze svatojířské puti a ten jsem vyndávala dívče enem o svátek. I nechcete, babičko, raději říci? Je salpaky. Polévka by vám klouzala lépe do úst. Jsem už na to svoji nabirávku uvyknutá. Abych na stará kolena futrovala takovouhle malou úžicou. No, co si víte? Já už mám snědino. Za našich časů nebyl čas pelešit u jídla, jak na panském zámku celý dopoledne. Jen jeste, děti. Je neslušné hledět jinému do talíře. Tož, co bude další chod, Terka? Ale jistě. Proč se do toho nepustit? Fajšu si nedá poroučet. Upekla jsem kačku k obědu. Je dobrá, propečená, pěkně do zlatova. Sama si berte, jaká je libost. I já sobě naberu. Já nejsem spejpová tečinka. To ke starému člověku nepasuje. Když má bachor hlad, nedá se poručat. A že jsem po té cestě k vám vytrávila. Víš, biskupa? Však vám ještě povím, co se mi stalo. Ale to není kačka, to je Eliška. Jezbar, je to kačka. Eliška jste ji říkali vždycky jenom vy. Pro nás to byla kačka. Já nebudu jíst Elišku. Jis, tady nemá jenom generaci od mých nicht. Když jsem se k vám pasírovala uvozem, tam noho se užernova, nestojte, že se z lesa vynořila taková divná roba. Lítala kolem dragáče jak splašený pometlo. Ale což je to tady máte takový zvláštnosti? I to byla babičko Viktorka. Lidé ji neřeknou jinak než divá. No, krásná dívčina to byla, než se dočista pomátla kvůli tomu vojákovi. Skoro nahá se ta Viktorie producírovala po lesa, ale já jsem ji zahnala. Chcete vědět jak? Ano, řekni jak, babičko. Tak to bylo. Když tam kolem mě křepčila, jak o tanci svatého Bogdana, tak já jsem jí... No, já vám to povím radši někdy jindy. Ono to k obědu moc nepasuje. Jeste, nelámte si s tím hlavu. Na vyprávění bude času dost. Ba pravda. A co, vy už si nedáte? I nám stačila kulajda. S námi si hlavu nelámte.
To je dobře, že jste takový skromný. Já se tež nepřežírám. Jen do polosita, jak se říká. Takže tady ten zbytek bych už dojela, aby se neplýtvali boží dary nadarmo. Prosím tě, Terko, co říká ten tvůj? Že je rád, že vám šmakuje. Aha. Terko, ty kosti nevyhazuj, ani psům nedávaj. Zabal tě do papíru a děti pak odnesu na kraj lesa. A na konár třeba odložit. Divoká Viktorka si jich všimne a když zase ochutná naše jídlo, mohlo by to připomenout její člověčí původ a rozum navrátit. Dobrá to žena. Zenft. Habe ich schon lange nicht gegessen. Deine Mutter isst uns noch bald alle auf, auch mit den Schuhen. Zum Glück kann ich ab und zu mal was in der Schlosskicher stipitzen. Je stříd má, můj drahý. Ale dlouhá cesta ubere starému člověku sil. A pak ta nepříjemnost, Viktor. Můžeme být rádi, že se rovnou neotočila a nejela cestou zpátky domů. Wenn sie mindestens nicht so viel Holz sägen würde. Jetzt ist Tag, aber was in der Nacht? Dann müsste ich in die Stadt fahren und Watte holen. Nestráš. Dneska to nějak přežijeme a zítra uvidíme. Slyšíš? Už přestala. Už spí jako děťátko. Dobrý poledne. Dobrý. Byl jsem na obchůzce. I vaše děcka jsem tam viděl. Jak tam jakési kosti ohlodávali. No víte, kdo ví, kde to sebrali, ale... Málem, že se nepoprali, vonilo to tam moc pěkně. No, mě taky už nějak vyhládlo, do hajovny daleko. Koukám, že máte jen chleba s hořčicou. Ale... Hořčice je dobrá na trávení. Měli jsme kačku v obědě. Babička naše přijela. No to víte, dlouhá cesta, setkání s Viktorkou. A ta kachna jí trošičku zmohli. Tohle se mi nezdá, Pršková. Němče, nerozumím ti ani slovo. No, unavená. Neplašte se, pane Hajný. Jestli se nemýlím, tak takhle chrápal pitá Kolinger. Pojď, honem! Honem! Jsem si myslela, že je po vás, ale máte tuhý kořínek. A vy jste jako kdo? Ženská. No já jsem přeci Běta. Běta. Tož se podívejte, Prošková, co se vám prohánilo po špajzu. Pěkný macek. No, tož si myslím, že teď bych si snad ten chleba s hořčicou zasloužil. Ne? Poslechnou milost, paní, já mám umění rád. Já jsem Čech, národovec, taky Slovan, Sokol, bratr, ale pocať. Ale vždyť vidějí, pane domácí, že píšu v jednom kole. Denně 10 stran. Já vím, něco se vyhodí a se škrtá, ale... Je sice hezký, že zvedáte místním šeptým koustem, ale já a moje familie taky musíme být z něčeho živit. Ale peníze jsou na cestě. Vydavatelství byl zálohu, jakmile bude aspoň polovina dopsána. Ukážou, co to vlastně píšou.
Babička. Věděj, Němcová, já teda ještě počkám. Bez tak jednou budou mít na mém baráku dole desku a na linku bronzovou sochu. No a to se z dlouhodobého hlediska, řekněme, přeci jenom vyplatí. Ten kufírek se mnou zažil moc. Přes půl světa jsem s ním navláčila. Babičko, a co to je za ty divné zvláštní paní? No, jak bych vám to dobře vysvětlila. To jsou barunku svatý anděl. Roby, které byly čisté a které přišly do království nebeského. Ku příkladu tady andělka Václavka. A nebo tady andělka Boguslava. Krásné, ne? A babička, ty se holíš? Holím. Starým bábkám občas někdy vyrazí ten chlup. Tož už tak. Přece byste nechtěli chlupatou bábičku. Ne, nechtěli. No tak vidíš. Ale co mám prosto věcí na každý čas. Tady hadrák. Nebo tady šnůrku na ryby. A nebo tady, to už nevím, na co je. A na co je tohle? Čekej, to je prak. Tím veverky doma tu dávám. No co, jste nikdy neviděli veverku, nebo co? No nic, až se dobře poznáme, naučím vás věci, o kterých jste nikdy ani neslyšeli. Tak tady vás uložíme. Budete tu dočista sama. Záchod je suchý ve dvoře. Vyvážíme ho třikrát do roka. Pojďte, maminko. Tak. Zatě se. Minca, chodíme do potoka. V neděli pak napustí prošek velký škopek teplé vody. Nejprve zakupu děti. Pak prošek. Pak já, pak vy, pak čeledi. A potom ještě sultán Atyr. A ještě s tím zalejeme zelí na zahradě. Doufám, Mati, že nemáte vši. Naposledy to moterka 2 roky dazad. Já pozvala drateníka do chalupy. No to byla rychta. Žádný už mi nesmí domů přes prach. Jenom vás prosím, Mati, pro boha, zkuste nějak tlumit to svoje řízání. Prošek má tuze lehké spaní. Tak se bojím, abyste se mu nestala skrze takovou přirozenost protivnou. Přistanou pěkně zpátky na bydle. Tyhle fantazie by vám nevzaly ani v tom novém náprstkovém muzeu.
Tož vy jste neměla v těch horách lehký bytí. Ani my to tady nemáme snadný. Doba je zlá. Lidi nemají groše ani kudly. A bude hůř. A bude líp. A bude hůř. A bude líp. A bude hůř. A bude líp. Schválně, matko, ochutnejte, jestli poznáte, co to je. To víte, jsme chudí, ale vaříno máme každý den. Co bysme jinak z toho života měli? Kučerová, to je čiperka, ne? To já poznám. Ta na jazyku robí sladkost. Teď jste na to kápla. To by jenom málo lidí trefilo. A je tomu děckové veverka šmakuje. Veverka? Říkala jste zprvu čiperka. Holka ještě neví, co je to hlad. A veverka? A čiperka? A není to jedno? Veverky já nejím. To, když se ti začne kroutit pajšel, to je potom dobrá žížala. Matko, vy taková světa znalá. Ochutnejte tohle. Ale milý zlatím. Čičinu já už jedla tolikrát. Nejlepší na víně. A nebo s blbounem a se zelím. Vy se teda vyznáte. Tak to já dojdu ještě pro něco. Jezebec. Pěs. Myslím, že doberman. Bože, moje lidi, co mi to dáváte? To je snad kobila, ne? Zas kočka. Doufám, že koťata nefutrujete. Neznám, ale chutná to jak velbloud. Je to velbloud? No dost, už dost. Už je toho na mě trochu moc. Bez tak už musíme jít. Ale vaříte moc dobře, sousedko. Ne všade dokáží udělat takhle dobrou pečení. A děkuju pěkně za uznání, ale tak si vezměte aspoň na cestu. Tady porcička naložených čiperek vláku. To vám určitě přijde k chuti. I to víte, že si vezmu. Paněnka Mária vám zaplatí. A dětskám přijde k chuti. Aspoň jim to zpestří stravu. Tak s pánem Bohem. Jaj, ale máš to tu pěkné, Terka.
A i ta příroda pro děcka tu je, aby se mohli proběhnout a neseděli jen tak doma za pecou. Ibaže. No to je jiné povětří, než ten smrad z komínu z Vídně. No císař nemá ty manufaktury rád, tak je prý nechá přestěhovat k nám do Čech. Takže u nás taky bude brzo smradu jako v hradu. A co pak je to tady za tou zdí? To je, babičko, lovecká obora naší výsosky kněžny. A je to jakési pobožené. Však jí chasníci spravuju z druhé strany. Viď, Barunko. Pst! Ticho. Slyšíte to? Slyší to, Barunko? No, nic vám to neříká? Abych já, stará osoba, vám ukázala, co se má dělat? Podívejte se, jaké krásné dvě slepky jsem pochytala. Však to jsou panské slepky. Panské, nepanské, darmo jsem tě, Terko, učila, že dobrá hospodyňka i pro Perko přes to odskočí. No, nekoukejte na mě jak z jara. Taká slepenka se musí pěkně povařit, aby kurčička pěkně křupala. První čas, kdy babička k dceři přibyla a ještě v domácnosti ani s okolními lidmi nebyla obeznámena, přišla paní správcová spolu s jednou paničkou na vizitu. Ale vítejte u nás, vzácní hosti. Pojďte si k nám sednout. Jsem sama doma, ale to dobře vím, co se patří, máme-li vrchnosti vizitírku. Tož si ukrojte, zásní hosti. Vítám vás po staru. Solkou a i chlebom. Ty sprostá bábo, co si myslíš? Že jsme nějaká ledabila? Že se budeme o polednách na vizitírce nacpávat suchým chlebem a solí? Ve své choré mysli se snad domníváš, že tímhle uctíš vzácné hosty. Doba pokročila. Nový věk a nové způsoby. A co teprve, co se děje v Prahu a ve Vídni? Ale co ty, stará bába, o tom můžeš vědět? Opodávat chleba a sůl je nehorázná sprostota. Do mě solku a chleba neber. Tomu já židli nikdy nepodám. Není hoden. Tímhle není hoden. A vidíš, sedíme. Sedíme jak přibité. Ale ty se topíš v rozpaci. A nutíš těmi svými starými plachy. Na co ještě pro Bůh čekáš? Přines maso. No. My dobře víme, že máte maso. Nešli jsme sem nadarmo. Sprostý lid je třeba vychovávat a vést. Otevírat cesty, aby nebloudil v tmách. Zapalovat světýlka v pohanských očích. Tak tady je to maso. Vidím, že jste byli u nás na vizitírce a zrovna nikdo nebyl doma, víte. Byli jsme na vizitírce a byla tam jen jakási stará babka. To moja matka. Je tu teprve pár dnů. Však viděli jste sami, teprve se rozkoukává. Však zprvu nebyla příliš uctivá. Chlebem a solí nás chtěla uctít. Jako bychom byli nějaká holota zemlina. Omlouvám se. Však ona neví, co se sluší a patří, když přibude do domácnosti taková vzácnost. I neomlouvaj se, Prošková. Nakonec ta osoba, tedy vaše matka, dostala rozum a přinesla maso. Celý krajač
snědli jsme ho až do dna. Cože? Ona vám nabídla ten krajáč, co přinesla tuhle od kučeru? Však to byly naložené veveřice. Prominou, paní správcová, musím letět. Tohle mi doma dělat nebude. Cože to bylo? Veveřice? Buďte opatrná, matko. Jestli vás pohřízně, já za seba neručím. Nebojte se, pan Hajný. Já měla na píle psa, no to byl bandita. Mordu jako stodolu. Drápy jako vidle. Zuby jako turecký šable. Široko daleko všichni báli. Enem ode mě dokázal žrádlo vzít. Každého jiného by na kusy roztrhal. Jenomže pes nemá fištron jako člověk. Až vám ta dračice skočí po ruce, tak za sebe neručím. Tak babičko, už prosím, pojďte. Zastřelím. Dobře, nebudu vás už déle trápit. Chudák, ale musela být krásná, když dočista pozbyla rozum. Ba, nejkrásnější děvce v celém kraji. Vyprávějte, pan Hajný. Já bych chtěla tu historii celou vyposlechnout. Já jsem taky hodně zvědavá. Naši o tom nechtějí mluvit. To bylo tak. Jak už jsem řekl, Viktorka byla tuze krásná. Ale jednu vadu přece jen měla. A jakou, pane nadlesník? Ona byla barvu slepá. Jako to psisko. To by v životě nebylo ještě tak strašné. Jednou... Krásný den, že, Mária? I krásný, jako malovaný. Tak už mám vaříno, vy mý starou škole. Dobrá houbová polévka, budete se olizovat. Šla jsem dneska ráno do lesa a takové velké střechy jsem už dávno neviděla. To asi jak včíře šel déšť. No, vypadá pěkně. A voní. Dobře. Dobře jsme tě vychovali. Umí vařit, píct i poklidit. Po takové se hned každý mladenec otočí. Ty nebrblej, oče. A jes, si ti to vystydne. Usta hromu, Viktorie, co z ty polivky dala? To není normální chuť, to je ďáblovo koření. Tyhle krásné chřiby. Jo. Bože, holka. Teď ty si nás mohla otrávit těma mochomorama. Tak takhle se to přesně stalo. Ale to by nebylo ještě tak nic hrozného. Co? To se mi zdálo strašidelné až dost, vrchní pane nadlesní. Tak poslouchej. Nedaleko opodál měli své ležení vojáci. Mezi nimi byl jeden takový nenasytá. No, děvčatům se asi líbil, mezi chlapy neměl moc uznání. Víš, on by sežeral všecko, na co by přišel. Byla bída a byla nouze o kousek chleba. A on loudil, ale kamarádi mu nedali. Sami neměli a sami brali jeden druhému. No, tak se o to vrdli. Tak dobrý. No prvně. Kamarádi. Ten kůň dostane na žrát. Oni tyhle vojáci, na ty si dej pozor. Na ty si dej opravdu v životě pozor, protože voják, ten nás má chránit. Ale když vidí takovýhle pěkný děvče, víte, paní matko? Jo, tak se povídáme dál. Dejš to pámbu, dobrý. Dejš to vojáku. Dejš to pámbu, to jsou hosti. To je z vojska, co tady táboří za kopce. Jezus lidi, já mám hlad, já bych snad snět i starou podešev. Kdyby nějaká byla už třetí týden, fazul. Tak to jste tady špatní, vojáčku.
jsme jen prostí lidé. Sami kousáme 2 týdny hrách a ukrop. Co lžeš, bábo, starálí tady celý krajáč lichty. No, ta se musí vylít. Ale ne, i to sem zbodnu to jedním hltem a zasedu. Ne, to nesmíš. Sakra, prostému vojákovi nechceš dát? No, tak. Běž si po svých vojáčku, si s těm dám hejtmanovi. Takže lidi, co vy jste za lidi, teď vy nejste lidi. Vidíte, že jeden má hladě vybrečel a necháte mě lidi, mě člověka prosit o jídlo jako psa. Ta polívka není dobrá. Když jsem ten hrnec nebo pálím, a je mi jedno, co potom bude. Ale je otrávená. Bože, jaký vy jste, hamouni! O mizerný kus kejdy se nechcete podělit. Pro boha, nejez tu polívku, vojáčku. Je z muchomůrek. Dám ti špek. Nebo jáhli. Tak na tenhle špek vám opravdu neskočím. jak voní. A jak je hustá. Děkuji ti, Bože, děkuji za tyhle dary. A odpusťte to lakotné chamradějí nenažranost. To já jsem ho zabila. Po té tragické době se Viktorka dočista pomátla. Pak přišla ale tuhá zima a obcházela stavení a žadonila o kousek chleba. Hrozný příběh. Hrozný příběh. Hrozný příběh. Hrozný příběh. Takhle to do té knihy dát nemůžeme. Jak nemůžeme? Taková byla skutečnost, tak se to tehdy stalo? No uznají, že vyprávění o červených mochomůrkách je poněkud přitažené závazy. To si nechte do těch svých pohádek. No ano, tam to má svůj smysl. My musíme lidi probudit. A ne je otrávit jedovatýma houbama. Taková byla pravda. Pravda, pravda, Němcová. Jedna je pravda, je co píšou, a druhá, co lidi chtějí číst. Podívej, mohlo se to stát i takhle. Voják přišel do vesnice s celým regimentem. Regiment tábořil za kopcem. Přišel s regimentem. No co je? Co je? Rovnou si píšou. Bože Němcová, víte, kolik já mám autorů? Já nemám jenom je. Když dituji, tak si musí psát. Přišel s regimentem a uhranul Viktorku svýma uhrančivýma očima, které byly jako 2 petrolejové lampy. Nezlobte se na mě, pane vydavateli, že vám to říkám, ale proč by celý regiment chodil do tak malé vesnice? No tak napište pluk, ale píšou, já dnes musím ještě za Nerudou.
Němcová, řekl jsem vám pluk, tak tam napište pluk a už to nebudu opakovat. Babičko, babičko, rytířka jede, podívej. A to to kážete, děti. V dnešní době rytířka. To je paní kněžna. Snad nás kněžna nepřišla sekírovat pro těch pár zobanců z panské zahrádky. Když tak, že jsme zabludili, nebo že mě sem děcka libovolně nějak zavlekli. Jak je krásná. A jak ten kůň krásně šplhá. A leze jako kočka. Ani vidět to. Vrchnost má kratochvílu. Jednou bych také chtěla mít svého koníka. Hýbajte, teci! Pozdává se, že kněžna cvála rovnou sem. Zakryjte košíky listím. Syd bude lamentovat, že jsme na panském a vyžíráme les. Ty fakany Proškovic jsem poznala hned. Ale tebe, stařeno, jak ti, že jsem neviděla. Já babička. Maminka, jejich maminky. Materičky. Myslela jsem si to. Ty nejsi zdejší. Lidé z dalekých krajů mají hod všelijaké tváře, ale již jsem si zvykla. Tedy vítej na mém panství. Vítej v mém lese. Máte krásnou bukovinu. A krásnou jatelinu. A krásnou kapradinu. U nás v Klocku jsou těž dreviny. Ale jsou sami chrobák a drevomor. A zarástěné suka gonoje. Joj, bože můj. A koukám, že i jahodám se docela slušně daří. No, zrovna jsem se říkali dětskama, že jsou také bachraté. My jsme od vás s dětskama trhali. To je od vás milé. Hortenzie má jahody velmi ráda. Jsou dobré na pleť. My jsme ty jahody trhali pro paní kněžnu? No, bez zesporu. Snad si jste mysleli, že my se budeme spát jak hodinu z pralesa paní kněžny a ona bude jíst to. Futrovat to. A ukrop. Odpustě, kněžna. Jsou to ještě drzí, jestli nemají ještě z věcí rozum. Jsou rádi, že alespoň rozeznají světlo. To je dobře, že na ně dohlížíš právě. Zrovna ty, babičko. Ty jsi Barunka? Ano, paní kněžno. Barunka Prošková. Jako bych tě znala už dlouhý čas. Úplně jiná než ostatní děti. Úplně jiná než tady babička. Mám už spoustu povinností, musím ušet. A ty jahody mi zítra přinesete na zámek. Na zámek? K vám na zámek? Jak jsem řekl? Na zámek. Myslíte, tyhle jahody? S Bohem tedy. Pytám ti. Zámek. Pytám ti. Zámek. Ano, musí to být. Když jdete na zámek, je třeba přijmout panských způsobů. A také se slušně chovat. Nekřičet a nehulákat. Jebo obcelten si dnešná behalten. Co bude cítat šlo z toho i bokrián. Slyšeli jste, pan tatínka? Pytám ti. Tak ani slůvka vysloviť. Jste stojfelschulte stajné moto hier ist. Wegen dem alten Weib könnte sich die Obrigkeit noch ärgern und ich meine Arbeit verlieren. A neboj se, Franz, budou sticha jako myšky. Tak. A je to hotový. A jak jim to sluší. Tak jak jsem říkala, zamknout pusinky na zámek. Zámek. A odemknout, až bude staré bydlo na dohled. Pytámci. Kde babička? V komoře. Podám ti. Zámek. Podám ti. Zámek. Babičko, už je čas. Podám ti. Zámek. Tož, co se dá robit? Když nemůže vrchnost k dolnosti, tak musí dolnost k vrchnosti. A nehudrujte. Dík dostat se za zámecký vrata se mnohýmu smrtelníkovi nepodaří ani za celý život.
a musela ty jahody prehrabať. Tady by si nechtěla, abych já dala kněžně nedozrále plesnivákyho šťu z jejího. A myslela jsem si, že si vezmete sváteční šaty. A co bych já, stará osoba, se parádila? Šňožil jako puti? Také marnosti k babamě sednu. Víš, jak bych vypadala? Tak stará jelovica v hedvábním kabátě. To bys si chtěla? Svou materu cetkama ohandriť? Enem všem prosmích. Tak dovolte, enem dva rumněnce. Ať vám to s dětma jde dohromady. Ať vám to jde s dětmi dohromady. Tečka. Ježíš Němcová smolej, to je diktát latiny. Pustí mě tomu. Ale to přece nemůžou. To je moje kniha, můj příběh. Mají druhy? Potřebuju to dopsat. Ano, mám, ale to tak, přece neznamená, že... No, jdou. A jestli chtějí jmenovat, co udělat něco užitečného, tak tady čtvrťák a skočí mi naproti hrobu pro jedno zrzavý, ať to ocípá. Tak, kde jsme to skončili? Boha, co je zase tohle? To nechala vytesat paní knižna od nějakého italského malíře. Ach, ta vrchnost. Což nemá nic jiného na práci, než si z prostého lidu kašpary robiť. Pojďte, děcka. Dělá baba, jsi snad spletla dveře dřevěné kůči se zámkem naší jasnosti? Měsme, jak u ta paní kněžna, jsme včera o tom domluvali. Tedy úroda nebyla zas tak veliká. Vzala jsem jen ty bachraté, to se nehodí, aby vrchnost jagody přebírala. A ta drobotina u toho musí taky být? Kněžna sama poručila, abych dzeci sebou pobrala. Tak pojďte za mnou. Ještě, ale potichu. Tady na zámku se od rána usilovně pracuje. Zdravě Bok, Jezus Kristus, Mario i s andělskou sedminou. Buď pozdravená, jak vidíš, máme právě hodinu baletu. Milost, latinka, vytancilvala ka klabutěnka. Kak pírko v jarním vánku oparuje, nikdy neviděla takovou ladnost a ta muzika. Hortenzie, moje schovanka. Krásná, krásná, kak smaragd na tureckém dortu, kak pampeliška v stráni. Ivan Petrovič Makarov z Petěrburku, profesor hudby a zpěvu. Zdravě, Bok. Taky křik já slyšela naposledy při tureckém šturmu. Ale celá žasnu,
když jsem viděla, jak lehce vaše ručky běhaly po tom glabkobřím konstruji. Mistr tance Stefano Pinarelli. Nazdar. A toho ruského kozačka našel kde? V ruském zajetí? Pánové, uděláme si malou přestávku. Vedle v pokoji pro vás připravený samovar. Konečno. Jsi tak krásná, stařenko. Máš takové nezvyklé rysy. Ráda bych, abys mi někdy postála modelem. Cože? Popelem? Já brzy lehnu popelem. Myslím, že bych si tě namalovala, že by se mi postála. A co pak byste chtěla dělat? Medailonek ze staré báby? Tady máte Jaguda, co jsme mladé se načesali. Také mně to přijde jako zbytečné špinění plátna. Hortenzi, tam raději děti do kuchyně a tím připraví zbytky z oběda. Ještě o tom malování baby přemýšlejte. A vy, děcka, pojďte. Povozím vás v dětském salonku na dřevěném Šimlíkovi. Ještě tak mladá, nezralá, neví, co se sluší a patří. Ale přitom ženicha už pro ní mám. Sama jsem jí ho vybrala. Leopold? Sachr, káva a francouzská oblatka. Jak poroučíte, jasnosti? Kdyby je odpustit, kněžna, můj, tu můj zprostotu, ale jsem na tu svoji nabírávku už odmala uvrknutá a jinak už ani rád obenovím. Když jsme to tak sami nějakou tu neomalenost já přetrpím. Každý halt obrazem prostředí, ze kterého pochází. Je moudře pravý kněžna. Já neměla rádný život. Až u prošku se mi na stará kolena začalo lépe darit. Povykládej svůj příběh. Je obyčejný sprostý život. Může přinášet druh zábavy. Dobře. Já to vyprávím. Já ráda vyprávím. Pozdravím vyprávím dětem. Večer dospělým. A ráno, když si puzrní, a jich sepkám, pár to prohodím. Tak už vykládej. Bydlal jsem v horském kraji. Do Klocka a Jeseníka mi dřevo domaje. Celý jaro, léto, podzim i zimu jsme furt rubali. Co pil a sekérek, padlo to rubání na zmar. Však naše dřevo bylo kdysi pěkné a zdravé a dobře se nám pilelo. Často jsem pak měla mozáky velké jak bíčloka. Rubač se prestat nesmělo. Doma jsem pak krmila slepeně. Kdybys ta kněžna viděla, jak mi z ruky zobali. Pomenované jsem je měla. Marie. Terezie. A i kohouta Bonaparta jsem měla. Také jsme měli ovce a kravky. Jo, i co s tím vším byla rabatě. Všecko nakrmiť, podojiť a nakonec aj podrbať. Ale najde si člověk počase k těm božím dvorům jistou náklonost, který se ani jde obránit. Kor v kopcách, DNM, samota a šumílec. No a pak zas rubať, rubať. Jaj, kolikrát mi tak zrubali.
hlas, na to se nedá zapomenout. Stejně doufám, že se mi jednou podaří zachytit její tvář. Pro příští pokolení. Ale vždyť jsem jí říkala, že nás může přijít kdykoliv navštívit. A ty děti, roztomilé. Škoda jen, že všechny němé. To nebudou mít snadný život. Promiňte výsosti. Ivan Petrovič se ptá, zda si dámy radši přát pokračovat v hojně hudby. No vidíš, Němcová. To není vůbec špatný. Akorát tu ruskou píseň nevím, jestli nám čtenář veme. Ale jsou to naši slovanští bratři a ostatně vymyslel jste si to sám. Sednou si, sednou. A teď by to chtělo dramatický vrchol. Nemusí být příliš špičatý. To máte samé. Babička sem, babička tam. Ale co takhle dokončit příběh Viktorky? Já myslela, že smrtí vojáka se celý příběh uzavírá. Voják je mrtvý, ale Viktorka žije. S tím by se dalo něco dělat. Opustila rodiče a odešla kamsi do lesa a žila tam v jeskynce. A živila se kořínky a vším, co v lese našla. Ne, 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 Němcová. Je to tak trochu šípková omáčka. Zkuste psát trochu dramatičtěji. Třeba takto. Po těch dramatických událostech se Viktorka dočista zblázní. Pravě ji úplně přeskočil. Běhala v tom propuknuvším šílenství po lese, křičela, no nebo ječela, jak uznají, až do úplného ochraptění hlasu. Tečka! Cítíte? Němcová, cítíte ten dramatický náboj? No tak, píšou. No, píšou, píšou. Nebudu dvakrát diktovat. Současně se na zámku chystala velká hostina. Něžna poslala Hajného, aby v lese skolil nějakého parváře. Hajný však den předtím trávil večer s Vaškou Jalovcové. Potácel se lesem, jenže zápach Jalovcové odháněl všechnu zvěř na míle daleko. Při tom zmateném bloudění nakonec někde ztratil i svůj monomín. To je dobře, že parváče musí střelit stůj co stůj. Jak by je kněžna propustila ze služby. Nakonec se na něj usmálo štěstí. Zahlédl v dálce vlníci se paroží. Neváhal. Zamířil. Když zjistil, jakého se dopustil tragického omylu, málem se složil. Jak já to teď řekl? Jak to řeknu lidem? Pěš! Pěš! Ano! V tom, v dálce, začala bouřka.
plesky srazil. Sám jsem to viděl na vlastní oči. Ach, ty dumen Čechn. Smutný konec, Viktorie. Ale vy dojista unamen, pan Hajný. Hybajte k nám do chalupy. Dáme si putenku. Alebo vám urobím sirup a nějaká ta buchta sa poduchnou vždycky najde. Pane vydavateli, já to takhle přát prostě nebudu. To ať si nechají pro ty vaše německý dramatiky. Já chci naše lidi budit a ne jim strážet sebevědomí a dělat z nich hlupáky. No? Jak myslí Němcová? To napíšu věřtěj? Ostatně, volně to jedno. Tak, s Bohem. Já jdu ještě za Ignácem Hermanem. Rozkrájela, nemůžem jich najít. Měla to s vámi trápení. Ještě budu muset jít do Oudolí pro pár skote. Jsem to ale pometla. Nestalo se vám nic? Už jsem si vzpomněla. Víš, jako bych vykročila z tmavé noci. Už vím, co jsem chtěla. Za Terkou a za jejíma dětma. Stačí jenom na pár dnů, ať uvidíš kus světa. Ano, pojedeme. Víš, Barunko, jednou až tedy nebudu, tak by jsem chtěla, abys tady nebyla ani ty. Jak to myslíš, babičko? Až se naplníme dnu, tak odejdu. Stejně tak, jako všichni přede mnou. Doufám, že do nebe. Ale jeden nikdy neví, co za nepravosti při božím soudě může na něj vymyslet on. Když vy byste nešla do nebe, kdo už jiný by měl nárok? Ale to by si se divila. Například všichni bohatí a urození, co si nebe kupují penězi. Ale já jsem ti chtěla říct něco jiné. Já jsem ti chtěla říct, že ty jsi chytrá, máš rozum a že by si zbytek života neměla bydlet tady, na starém bydle. Jakože bych měla odejít? Na dobro? Navždy. Můžeš samozřejmě občas navštívit svoje rodiče, ale jinak ty máš navíc než celý život tady týpkám sypat zrní a panstvu posluhovat. Asi máte pravdu, babičku. Někdy cítím, že na konci našeho údolí je ještě jiný svět. Možná horší než ten náš. Ale ráda bych jej poznala. I za cenu zklamání. Cítíš správně. Staré bydlo je díra. Tady z tebe nikdy nic nebude. Sama bych šla, kdybych nebyla tak stará. Mohu se vás, babičko, na něco zeptat? Samozřejmě, povídej, co tě trápí. Víte, mám vás ráda, ale některým věcem nerozumím. Jakým věcem? Všimla jsem si, že máte poprsí věc pané Hadříky. No, jak by ti to vysvětlila? Babka, prsa už mám splaskla a nevypadá to dobře. Takým občas kapesníkama
mi pomáhám, no. Ale... si mi to, Marunko, zvídáme děvče, viď? Pojď. Kopneme s dětskama do hadrové koule. A tu jen tak my sedíme, jak slípky na hřadě. Dívajte se, děcka, jakou já dám teďka jámu. Chce to jenom. Dobře, viď? A vystřelit vší silu. Kolik je vám vlastně let? A víte, milost tlačenka, že se ani nerozpomenu. Víte, já byla z chudý rodina. A pak přišla ta vojna a všechny matrice Švédi spálili. A i s kostelom, a i s panem farářem. To vypadáte dobře. Jen vás prosím, milost tlačenka, abyste ten obraz ukázala té mojí familii, až tady nebudu, až budu napravdě boží. Dřív já vejc ne. Arcit nechci, aby si mysleli, že má bába na starý kolena nějaký ty vaše panský maníry. Spolehněte se. Předám jim obrázek, až půjdou ze hřbitova. Tak to má být. Až pojde ten smutný a černý průvod, tak jim, slečínka, ten obraz dajte. Aby měli děcka vzpomínku na tu bábku, čo jen báchory vyprávěla v jednom kuse. Yeah. Slyš na malé babičko? Pšš. Chvála Boga, co chvíli dětskám něco jiného přeletne přes rypátisko a rychle zapomenu. Chcete obrázek ukázat? I to tak. Ještě abych na sebe dívala. Stačí, že mě maluješ. To mě naučil on. To on mi vedl ruku. To on mě učil držet linku. Míchat barvy. Hledat obsah obyčejných věcí. Vidět a přenášet na plátno skutečnost. A měnit jí v něco nebeského. Myslela jsem na ně. Dlouho. Ale pak. Pak musel odjet zpátky. Do Florence. Tak. Jsou to 2 roky, babičko. 2 roky. Myslím a vzpomínám, ale to je vše. A mama mi našla nějakého hraběte krechta. To se podívajme. Ukaž, Hortenzi, jak se naší babičku namalovala. No, vždyť je to hrozné. Hortenzie krásně maluje. Ale je tady jedna příčina, kterou ty neznáš. Říkáš krásně, tak se podívej. Sama bych to lépe namalovala. Ty moudrá kněžna. Proto ti povím, co vím. Hortenzi bolí srdéčko. A ta nemoc lásky pochází od jednoho Florentiana. Osobně si myslím, že to je Talián. Taky mazal. A? Víc už ti poudat nemusím, viď? A tak je to tedy. Dobře, že mi to povídáš. Sama bych to nerozkryla. A já jí namlouvám hraběte krechta. Baže, tak to je. Ale hrabě krecht je urozený, krásný, bohatý, světa znalý, u dvora oblíbený, ale nutit já jí nebudu. Ani kvůli bohatství. Sami máme tolik, že ani naše děti nemusí pracovat. Podejte povětrné osobě krajíc chleba, Bětka. Třeba jí to přivede k rozumu.
Ta potvora mě kousla do ruky. Kristus Maria, Pětko, honem, rychle, zapřáhni se a utíkej, co můžeš z tohohle podivného místa. Mádenci, vemte taky tu stoličku, na kterým Adam sedí. A opatrně. Oni to nakonec asi nějak dopíšou, že jo? No a my si to ještě rádi přečteme. Určitě to bude o nás, o Češích, že mám pravdu. No bodejť, přece taky Němcová nebude psát o Němcích. Jo. Oni jednou budou slavní. Tak slavní, že si to ani neumějí představit. Tak chápou obyčejného člověka, že chce zpátky svoje poctivé peníze, když už ho nic jiného v životě nečeká. Ale kdeže? Řeknu Anči, ať vám se hodí trošku cikorky, když už jste tak na měko. Tak pánové, tohle bude dolů, tohle to přijde do rohu, a i ten zinčík to bude sem. Dlouho jsem přemýšlela o tom, proč moje komtesa den ode dne chřadne a chřadne, až babička ze starého bydla mi otevřela oči. Mimo jiné, Ivane Petroviči hraje na klavír lépe než vy. Mamá, příliš nerozumím vaší řeči. Paolo Martini! Paolo! Paolo! Grazie, vos signoria principessa. Vy mě vzala ritorno alla bohemia. Za vaše beneficio, dobročinění. Já namaloval obraz pro Vossignorí. Bravo, Paolo, ukaž, co jsi přivezl. Jsem zvědavá, mistře. Obraz nesmíš koukat blízko. Obraz musíš koukat con la distanza. Já ho místo tady ten Van Rijn. Tak. Van Rijn není moderní ani in Vienna. U nás ve Firenze malování dostává lo spagnolismo nuovissimo, fungl novissimo. Teufel sagt pfeifen, dass alle schon seit Stunden tanzen. Pojďte se s námi, babičko, proskočit, prosím. A co bych já, stará bába, s váma trdlovala? To je NM pro mladý. Starý člověk se pokochá jenom pohledem. Ale když vy nejste tak stará, aspoň to zkusíte. Ale že je za vodou, za
Kolárová, výborně. Poslechnou. Teď to má dynamiku spát. To je ta nová literatura, která osloví i toho největšího mračouna. A konečně mě to začíná i bavit. Vaše milosti, i vy, slečno Hortenzie. Willkommen. Paolo Martini, snoubenec mojí Hortenzie. A kde máte babičku? I tady jsem, kněžna. Děcka mě zatáhli trdlovat. Co bych pro tu drobotinu neudělal? To už není pro vás. Pojďme raději dovnitř. A ty chasou tady máte. Abyste neřekli, že vám na zábavu nepřidám. Není zcela běžné, abych navštěvovala stavení svých poddaných, ale dnes je tak trochu výjimečný den. Díky tady babičce, která mi ukázala svět trošku z jiného úhlu. Zprvu, když jsem ji uviděla v lese, tak se mi zdála taková obyčejná, taková bába, babizna. Mám takových stařen na svém panství tucty, ale později jsem zjistila, že tomu tak není. Könnte Gott die Stunde löschen, ab der ihr Fuß unserer Türschwelle überstieg. A proto, babičko, jsem ti přišla vzdát díky. Tady máš hodinky po mém manželovi Dolfinu. Nech ti mu půda lehká za to všechno, za ty přímluvy, za to, jak hraješ na piano, jak zpíváš, prostě za všechno. Zaplať pán Bůh kněžna za ty cibule. Ale já už nějak špatně vidím, tak je dám tady panu Proškovi, aby chodil do služby včas. Danke, Ihre Gnaden. Danke, Oma. No, dobrý, ne? Bydlí tady Proškovi. Bydlí. Tak jsme tady. To má šťávu Němcová. To je jiné počteníčko, než ty utahané 300 stránkové romány, když jsem už na druhém listu v limbu. Promiňte, výsosti, ještě jsem zapomněla nakrmit slepky. Přece mi v tenhle den nedáš košem, když jsem ti dala zlatého. No, odeď, ještě je čas a nakonec Adelka ráda drobotině nasype. Běž, děvča, běž. Vždyť i Paolo a Hortenzie ti chtějí poděkovat. Ale jaké pak děkovačky? Přece nejsme na divadle. Udělal jsem všechno podle svého nejlepšího svědomí, ale já už musím jíst, protože mám ve své izbě důležitou robotu, která mě snese odkladu. Já nesu Rosario Vero di Firenze, perla babička. Ona nám dobře pomluvila. Já ji ho odnesu. Snad pak uzná, že ta věc, co již nesnese odkladu, ještě chvíli posečká. Babičko, kde jsi? Maminko, Teresko, dcero moje. No to je ovšem skandál.
ich hab's gleich gesagt. Mir war das alte Weib schon von Anfang an verdächtig. Aber Sie checken, glauben uns solchen nicht. Babičko, babičko, mám pro vás růženec. A tolik jsme jí věřili. To skandalo. To musel být převlečený náš soused Mareš, co tak záhadně zmizel před 2 roky. Měl kam s Majkou mefou, ta si jeden tak i rozjel mese gešliffen hat. Vraťte mi ty hodinky. Ale ty uhr, hängt doch keine Steaks damit zu. Io sario di Firenze. Pisatelům chybí napětí, dramatická zápletka, dějová linka. Jenže na druhou stranu v tom je možná právě ten problém. Viděj? Ne, tohle by nám dneska Češi nevzali. Oni jsou prostě moc napřed. Viděj příliš daleko. No, nic. Tady to mají. Vemou si tušku a já jim budu diktovat. Takže. Adélko, pojď se podívat, co jsme vám s Bětkou přivezli. No, tolik krásných věcí. A co je to tu za ty krásné paní? No, to jsou obrázky z pouti. Svatá Kateřina, svatá Lucie a to je panenka Maria. Líbí se ti? Thank you.
Thank you.